Lidi, co se to sakra děje? Čušť a to. Tahle mapa nemá žádný texture pack. Všechno je tady bílý. No tak to se máme na co těšit. Čau, se jasně mám další videjka a dneska tady mám další videjko z Minecraftu a dneska tady máme mapu s názvem Whitewashed, což je v podstatě mapa, ve který opravdu není žádný texture pack, jak jste viděli na začátku, a je tady prostě jenom bílá barva. Je to celkem až docela creepy, nechci říkat, fakt jako je to docela až divný, ale prostě jo, ještě já bych mohl být bílej, to je vlastně taková chyba tady v Minecraftu. Já bych si mohl vzít nějaký bílej skin, že jo. No, ne, já to kašlu, já si necháme hezky tenhle ten, já budu hezky vyčnívat. Nicméně, my tady máme nějaký button, který skoro není vidět, čuž teda něj prostě úplně celý bílej, takže já ho stisknu, pokud se mi to podaří. Press the stone button to start. Hej, já ho zmáčknu a nic se ne, colorizer tady nějaký mám, co to je, WTF. Press the stone button to... Hej. Co se děje? Proč mám button tady, že může být hozený na wooden plenky, boha? Dobře, můžeme ho položit někam? Schválně, já musím teďko najít asi wooden plenky, kde, kam já bych to mohl položit. Boha? Ty kráso, to si děláte... A, hele. What? Activate all the planks. Proč mi přijde, že tohoto budou asi ty planky? Protože je to takový bugnutý, ale je to škoda, že to je bugnutý. Ale nicméně, pokud se vám bude ta mapa líbit, tak nezapomeňte hodit like. YouTube řekl přesně přes 1000 likeů jako vždycky, bylo by to vážně super. A budu vidět, že takováhle mapa nebo takovýhle typy map se vám líbí, protože tohoto je vážně super, ty kráso. Activate all the planks. Máme tady 7 levrů, dobře. 2, 4, 5. Schválně, jestli to funguje. Ano, funguje to na ně, takže... je to velká škoda, že tady zrovna je to takhle, aha, tady máme další, že to je takhle vidět. Ale, bohužel, co se dá dělat, what? Co to sakra je? Hej, to se vyfotím, protože to se mi hodně líbí. Tady máme reset. Find the code. Aha. Máme buttony, který už dát na wooden plenky, pak mám další buttony, který jsou úplně jiný, a ještě mám levry, který už dát na wooden plenky, boha. To si děláte legraci. Jak to mám sakra jako udělat? Můžu ještě někde tady něco položit? Nemůžu, nevím. Já nevím, co mám sakra dělat. OK. Lidi, já když vyhodím tady ten emerald ven, tak se mi to tady celý zresetuje, ukáže se mi, co mám v podstatě udělat. Pokud se teda nemýlím. Schválně. Tady to vypadá. SSV, já opravdu nevím, tady mám nějaký buttony. Počkat, takže když já budu mít... Jo, to vyhodím. Když já to dám takhle nahoru. OK. Dolů nahoru. Dolů nahoru, takhle bych to měl mít podle mě. A tady VSSV. Jenže já nevím, jaký teda button s toho mám použít. Jestli V, S, S, V. Schválně. No nefunguje to, boha. Co s tím teď mám dělat? Yes, máme to konečně, OK. Pochopil jsem to dobře, že prostě musel jste nějak vyhmátnout, jestli nějaký buttony jsou, jestli jsou stonový, nebo jestli jsou dřevěný. No, bylo to celkem obtížné, abych se přiznal. Nicméně, co máme tady dále? Dirt, cobblestone, oakwood. Jak to máme dát? Joha, pomimo to vždycky automaticky se zmizí. Takže dirt, cobblestone, oakwood. Dirt má být takhle, cobblestone takhle a jinak všude to... víte co? Oakwood, boha. Dobře, cobblestone má být tady a tady. Dirt tady a tady. A všude tady má být jinak. Tohle to, dobře. Tady máme nějakou věcičku. U sebe nemám nic. Cobblestone a coal. Co můžu dělat s cobblestone a coalu, boha? Nemůžu vytvořit nic.
Počkej, co mi udělá colorizer? Tady máme teda krafťák a tady máme... pec. Takže počkat, můžu to sem teda naházet. Tady si vypálíme normální stone. Ale ještě furt teda nechápu, k čemu mi to bude. Doufám, že se mi to nějak hečko jako objasní. Jestli ne, tak to bude vážně na prd. OK, máme stone. Stone můžeme položit na co chceme. A jasně, bude button. Aha, už to chápu. Když to dáme sem, tak se nám vznikne button, který můžeme položit sem a můžeme ho zmáčknout. Dobře, jdeme dál. Tady máme nějaký parkour, na který teda může... ten fence, ne fence. Ladder je docela zajímavý. OK, můžu jít tady tudy. Přes tohoto nemůžu přeskočit, jasně. Takže můžu až sem skočit? Nemůžu. Sem taky nemůžu. Musím přeskočit až sem, si děláte legraci, ne? OK, jsem tady. A evidentně musím doskočit až na konec. No teda potěž pán Bůh, teda čušňá to lidi. A whoop, jsem tady. OK, jdeme pokračovat. Jej, dadánku. OK, musíme se pát na naší cestu. My musíme skočit tady a tamhle. No dobře, tak to bude snad easy, teda, no, snad, jak jsem říkal. Dobrý, jsem tam, easy je to, jej dadánku. Dobře, ukaž mi, kudy mám jít. Sem. OK, to už bude trošičku složitější, počkat, kam mám jít, až, jo, teď mám, můžu jít tady sem, tamhle ten blok, děláš si legraci, mám doskočit až tak daleko, aha, takhle. Ne! Děláš si legraci, poslední blok a já jsem se tam nedostal. No dobré, tak to bychom měli. Děláš si legraci. Takhle obří další parkour, ty kráso. Dobře, první je sem. Druhý je tady. Dále tamhle až vzadu, aha. No tak to teda chci vidět, jak jako, no to se mi nepodaří, já už to vidím, mně se to nepodaří lidi. To je hrozně daleko. Jak to mám dávat, boha? To já se tam nedostanu. Jak to mám sakra dát? To je pětiblokovej skok, jak to mám skočit, bože? Však to nejde. Nebo snad jo. No jako já teda nikdy životě jsem žádný pětiblokový skoky nedával, teda jako já nevím. Ale to jde poprvé, co takhle vidím, že to je takhle daleko, že to prostě skočit nejde. Neříkejte mi, že jo, nejde to. Zvlášť, když tam předtím máte blok, který prostě na který nesmíte skočit, to nejde. Na ně právě jsem se díval, jestli ten někdo nějaký youtuber teďko točil, nebo ne, a jestli prostě se dostal přes tady tohleto, prostě soráč. Mně nejde se dostat přes pětiblokový skok, to prostě nejde, já nevím. Já životě jsem nikdy životě ani neviděl nějaký parkour, který by takovýhle vůbec existoval, ale prostě nejde to, mně to nejde. Soráč, mně to prostě nejde. A co jsem tak viděl, nějaký youtuberi, co se to dočili, tak si vždycky dal game mode a přeletěli to. Jo, já za to nemůžu lidi, mají to blbě postavený, takže soráč, bohužel si musím dát game mode. Tak to by bylo, jsem momentálně tady na druhé straně, bohužel, omlouvám se, ale prostě mně to jinak nejde. A zvlášť všem kvůli tomu, že když dáme tohle. Cože? Pat. Já měl dojem, že tady má být konec. Cápek to tak měl. Neříkejte mi, že to je updatenutý, že to pokračuje dál. Ježišmarja. Omg. A počkejte, já můžu skákat úplně na všechno. Dobře, takže jenom na dva bloky. Počkat, co? Já můžu... Pat? Nevím, co to sakra bylo. Tam tudy já nemůžu. Aha. To si děláte legraci? Počkat, takže tím pádem já se musím dřív kouknout, kudy já můžu a kudy já nemůžu. Já musím přeskakovat jenom takhle, vtf. Já můžu skákat jenom v lajně, jo. Celkem nechápu, co to bylo, ale... Crazy mom, ok. Nevím, ale tohle značí, že je konec. OK, teď máme teda konec a click the button to see the comments. OK, ukaž mi komandy, jak to, wow. No, docela velký je to, abych se přiznal. Tady fakt byl asi nějaký update nebo něco takového, ale OK. No nicméně lidi, tohle bude všechno stojí do tohohle videjka. Doufám, že se vám videjko z té mapky líbilo, pokud ho dejte like. My se uvidíme někdy příště u dalšího videjka. Třeba, já nevím, nějakých hackerbloků nebo takového, nebo já nevím.
jaký den to vydávám, takže asi tak. To bylo všechno, užijte si zbytek dne zatím. Čus!